Ahoj, ahoj, vítam vás pri ďalšej epizóde podnikateľského podcastu Podnikást. Moje meno je Peťo Chodelka a každý štvrtok sa v podnikáste rozprávám so zaujímavými hostiami o biznise a investovaní. Budem rád za vašu spätnú väzbu a prajem príjemné počúvanie. Expert na zákaznícku podporu a zakladateľ softwaru Supportbox Mário Roženský. Mario, ahoj. Ahoj, já ja vás zdravím. Mario, ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie do podnikastu, že si tu přišel do Bratislavy z ďalekých Pardubic. <laughs> my si to vážím. No zase tak daleko, není, 3 hodinky. Hej, 3 hodiny to Jo, jo. ďalej. Ne, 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 úplně na pohodu. My jsme se zoznamili na Affiliate konferenci približne před 9 rokmi a od vtedy sa tak nepravidelne stretávame, či už na nějaké offline akci, alebo občas online na Zoome. A mne bylo vždy sympatické to, ako premýšľaš nad biznisom a hlavne ako sa Neustále posúvaš, ty si ten člověk, čo stále potřebuje rásť a mm -hmm. to mě je velmi sympatické a preto jsem velmi rád, že jsme tu dnes a robíme tento rozhovor. Já ja tě na úvod trošku představím, ty si prvú firmu založil v roku 2005, přičemž šlo o programování na zákazku. Přesně, přesně. A v roku 2011 si svoj poděl vo firme predal, tak jsem se dočítal na tvojem blogu. Mm -mm. Tak, na, tak má opravu. Opravím, opravím. Ne, 2011 jsem založil Applebox. Mm -hmm. Ale to bylo jenom uh, jako projekt součástí. Jo, už vím, už vím, jasně, prodal, Slový server. Ano, mm -hmm. ano, už vím, už vím, už vím. Uh... – no, Máš to tam na blogu. <laughs> – Jo, určitě, tak blog určitě neklame, tam ještě ta historie. Jo, jo, ale úplně se to vytěsnil, to je 10-12 let dozadu. Uh, my jsme 2010 vlastně založili s kamarádem slový server mm -hmm. a to bylo vlastně v dubnu, spustil Tomáš slovo mat, jo, Tomáš Čupr, a my jsme v září spustili slovo web. Jo. Byli jsme nějaká top desítka v České republice v rámci ušetřených peněz, nebo jako v, to byla ta metrika, podle které se jako tehdy poměřovali ty slové servy mezi sebou. A Taková jedna zajímavost, která je, tak vlastně v té době toho půl roku, on to byl jako brutální boom, jo, to letělo a. A to bylo taková jako super tiskáno na peníze, jsi tam jako propál v reklamě 100 tisíc a vydělal s 120 tisíc, takže propál z půl milionu, vydělal s 600 tisíc a to bylo jako super, prostě úplně jako goldmine tehdy, to bylo úžasný. A, a vlastně nám se tam jako specialita to, že v době, kdy všichni prodávali ty slevy na pici, na burgery, jo, za 30 korun, tak náš obchodák přišel s nápadem, hele, budeme prodávat umělý prsa cože? <laughs> a říkal, prsi, Což a bolo, no jasně, hele, za 100 tisíc, prostě bude mít na tom provizi 30%, takže prostě bude mít 30 tisíc za to, že prodáme jedný umělý prsa. A jsme prodali troje. Jo? <laughs> takže to je taková docela jako vtipná historka. A máš pravdu, a 2011 vlastně jsem pak uh, tu firmu prodal, uh -huh. ten svůj podíl prodal, vlastně kolega tam zůstal, potom na konci roku jsem se pustil do full box, tak, to je to, co jsem si trošku popletl dohromady. Ne, v pohodě, no, však ty už podnikáš skoro 20 rokov, velmi veľa projektov, takže jako já ja úplně rozumím, že vlastně to <laughs> už aj stráca, to, že čo si založil, predal, čo si rozbehol, takže úplně v pohodě. A ako si spomínal, vlastně v roku 2011 si sa pustil do prvej SAS aplikácie, ano. Software as a Service, pre ľudí, čo nevedia, s názvom Afilbox. A v roku 2010 díky tomu jsme se potom potkali, že jo? Právě ano. na těch affiliate konferencích a, a, celý ten jako provizní ekosystém. A... Přesně tak. A v roku 2014 si spustil svoju druhou SaaS aplikaci s názvem Supportbox. A přesně o té se dnes budeme rozprávat. Takže to byl taky krátký příběh. Můžeš ještě opravit? Můžeš, ma, můžeš mi povedal, že mezi tím bylo By. FAPI. Mm -hmm, ano? přesně. <laughs> přesně ono to zase, zase navazuje. Jo? Před 2014 jsem prodal zase svůj podíl ve FAPI. To byl zase faktorační software Plzninu. To jsme zakládali v 2012, takže... Já jsem rozmýšlel, či to tam dať, alebo to tam Aha. nedať. Nakonec jsem se rozhodl to tam nedať, ale okay. děkujeme, že si má... Takže Takže to je to třetí, software as a service. Super, super. Opíš nám trošku ten príbeh, že prečo vůbec Supportbox, keď vtedy si mal Affilbox, ktorý rástol, kde určitě byl velký potenciál, je to affiliate marketing, je to niečo čo vlastně stále rastie. prečo jsi se pustil do aplikace, do nástroja na zlepšení zákazníckej podpory Supportbox? Mm -hmm. Tam je několik takových podnikatelských rovin, a já začnu úplně na začátku toho Affleboxu, jo? tam to celé vlastně začíná a to já jsem ten Afflebox pustil, chtěl jsem udělat provizní síť, ono to zase krásně navazuje na ten slovej server předtím, protože vlastně celý ten slovej server jsme vyrostli přes affiliate marketing, vyrostli jsme přes jednu provizní síť, která zprávala ty partnery a ta provizní síť na nás totálně kašlala. A ona se nám zvala jenom tehdy, když jsme měli zaplatit fakturu, ale ta faktura byla ještě 14 dní ve splatnosti, jenom dva dny vystavená a oni už chtěli jako prachy naučit. Ale když my jsme něco potřebovali, tak na to kašlali. Takže ten můj cíl bylo vlastně jako založit provizní síť, na to jsem hledal software, úplně jsem mi žádný tak jako nezamluval, tak vlastně tak vznikla Philbox. No a Affilbox měl takový uh, geniální business model, jo? že se ho prodal za 2000 korun lifetime. Jo? takže tehdy to ještě nebylo ani software as a service, protože jsem nevěděl, že něco jako software as a service existuje. No a jak to tak bývá, tak člověk spustí nový biznis, že jo? A on ho nikdo moc jako nechce, že jo? nikoho moc nezajímá, člověk jako na to musí začít makat. A já jsem pak na konci roku 2011, vlastně po čtyřech měsících, co ten software jako jel, že jo? tak jsem se tak jako plácal dolova, doprava. Nevěděl jsem, co s tím, odletěl jsem na začátku 2012 pak do Austrálie a tam jsem začal poslouchat nějaké podcasty, číst knížky a tam jsem se dozvěděl o tom, že software se service vlastně existuje. A takže jsme přišli potom na celou politiku, myslím, 2900 kon ročně nebo 3900 kon ročně, něco takového. A už to začalo být trošku tam ten jako servis, uh, nebo ten pravidelný roční poplatek. No, ale to důležité je to slovíčko servis na konci toho názvu toho biznisu, vlastně té oblasti podnikání. A ten se nám dával jako vždycky. A pro mě bylo takové obrovské uvědomění vlastně, když jsem se podíval do mailové schránky, jsem si říkal, ježíš, tak oni se zase po 17. ptají, jako jak nasadit Applebox na ShopTet, jo, jako prostě, to si s tím nemě poradit, na to máme návod, prostě všechno, jo. A už mě to jako v úzovkách otravovalo jim to psát znovu do toho mailu. Akorát pak jsem si ty maily dával do nějaké složky a když jsem se do té složky podíval, tak jsem zjistil, že všichni naši platící zákazníci nám nikdy poslali nějaký dotaz. A v tu chvíli mě to tak jako seplo. Aha, takže já musím těm zákazníkům radit, já musím jim pomáhat, dělat tu zákaznickou péči, ne na té úrovni, když se někdo zeptá, ale jako ještě předtím, než se vlastně vůbec zeptá, aby vůbec oni mohli začít používat ten Applebox, aby vůbec mohli mě začít platit. Takže to byl takový jako první střípek, jo, takový to první uvědomění, jako že ta zákaznická péče hraje důležitou roli. No a druhé takové zajímavé uvědomění bylo ve chvíli, kdy jsem pomáhal Affilbox nasadit v jedné firmě, tak oni současně se mi ptali, jako, hele Mario, a nevíš v nějakém helpdeskovém softwaru, je to jako na zákaznické trošku jako nestíháme, prostě řešíme to tady v Outlooku, není to úplně jako dobrý. Co s tím? No a já jsem jim poradil jeden zahraniční a tam ta cenovka měsíčně byla 8000 korun. A cena Appleboxu pak přepočtená byla zhruba 450 korun nebo něco takového měsíčně. Jsem říkal, ty 20 krát víc, tady někdo platí za nějaký software. Aha. A to byla jako, taková ta žárovka pomyslná, kde jsem vlastně začal zkoumat tady ty software as a servis modely jako a na čem to záleží a kde se tam za co platí a jakou hodnotu tam člověk musí přinést tomu zákazníkovi, aby mu to pak ten zákazník byl ochotný vrátit ve větší míře v těch měsíčních poplacích. A bylo to uměrné, jako není problém dát ten software za 100 tisíc měsíčně třeba, že to je to jako v pohodě, ale tomu zákazníkovi musíme uměrně tolik vydělat nebo ušetřit nebo něco takového. Takže vlastně to jsou dvě roviny. Ta první je, že to pomáhání těm zákazníkům mě bylo vždycky blízké. Uh -huh. Vždycky jsem na tom ten biznis stavil. Ať to byl libovolný, ať to byl ten biznis se slovými servy, ať to bylo dělání webových stránek, ještě úplně těch 2005, jak si říkal na začátku. A nebo cokoliv dalšího, tak vždycky, vždy jsem tam pomáhal těm zákazníkům a vždycky mě to bylo blízké. I se mi dokonce na to ty zákazníci chodili ptát, Mario, ale to děláte tam úplně super, jako mohl bys nám tady něco tak jako trošku říct ve firmě. A to byl začátek třeba mý školení, vlastně takhle, jakože jsem začal do těch firm chodit a pak jim tam trošku s tím radit. Takže to bylo první část, to pomáhání. A druhá část bylo vlastně to, který ten business model bude matematicky, ekonomicky jako vypadat zajímavě. Jo? Takže jako jedna z těch věcí třeba byla, OK, nemůže to být jako jedna jednotná cena pro všechny, ale musí ten model nějakým způsobem škálovat. Takže support se třeba platí po uživatelích, takže čím my přineseme vyšší hodnotu, neboli čím více operátorů v tom softwaru pracuje, čím více je tam těch mailů, čím více je tam těch informací, tím my přineseme tomu biznesu větší hodnotu a tím pádem oni nám jsou ochotní i více zaplatit. No a takhle vlastně to jsou ty dva modely. A ten jako model právě musel nějakým způsobem škálovat. Další věc, co byla, uh, musí to být nějaký biznis, který tady bude jako setrvale, jo? který bude dávat neustále smysl, protože marketingové metody jsou jako takový přechodní, jo? social media marketing, influencer marketing, jo? PPC, whatever, marketing, prostě něco, jo? A affiliate marketing, jo, prostě, že jo, to jako, a vždycky někdo, kdo nejvíc jako zrovna v danou dobu řve, nebo kde je zrovna nejvíc v danou dobu zvaný na konference, tak takový typ marketingu se zrovna dělá. A pak jdou ceny PPCček nahoru, tak hledáme nějaký jiné cesty a jdem do jiného marketingu. Ale já jsem hledal jako nějaký obor, který bude stále a který tady bude jako neustále. A takže udržitelný. Přesně tak, jo. A to je zákaznická péče. Ta tady bude do jo. Jako můžeme tady si jako lama hlavu, jestli tady budou nějaký chatboti, voiceboti, AI, whatever, ale to už jsou jenom nějaké podmnožiny té zákaznické péče a nikdy ta zákaznická péče nedokáže, sorry, nikdy ta umělá inteligence nedokáže vyřešit to, co ten jako člověk a my jsme se teďka čekali před chvilkou na hotelu a vlastně řešil jsem tam uh, nějaký trouble a to prostě ta AI nevyřeší, jo? To vyřeší jenom ten člověk, který tam na té recepci stojí a který se se mnou dokáže normálně bavit. Mm -hmm. jo, takže uh, nedokáže si představit, že přijde nějaký zákazník, uh, myslím teďka zákazník třeba e-shopu a řekne, ale v pohodě neodpovídejte mě na ten mail, jo? A to je úplně v klidu, že jste mi ten telefon nevzali, jo? Já jsem s tím úplně OK, vůbec, já jsem vám volal, jen tak jsem měl tady nějaký problém, jo, se zásilkou, prostě nevím, kde je, ale v pohodě, nevolíte zpátky. Toto to se nikdy nestane, jo? Vždycky ty zákazníci budou víc agresivnější, víc uh, budou chtít tu zásilku mít doma už odpoledne a budou chtít mít úplně maximum informací o tom produktu a tak. Takže ta zákaznická péče tady bude vždycky a bude vždycky potřeba, jo? Mm -hmm. Takže tohle, co jsem pospoval dohromady a vyšlo mi z toho, že software na zákaznickou péči, No a o nějakých 8 let později sedíme tady, jo? Ano. <laughs> tak možno povedz, že čo se ti za těch 8 roku podarilo. Možná nějaké čísla, jaký máte obrat, kolik máte klientů, jaký máte velký tým? Mm -hmm. Super, hele, čísla nezveřejňujeme, ale OK, možná můžeme udělat výjimku. A já začnu tím, kolik máme klientů. Máme 500 firm, které nás používají na každý měsíc. Jsou to tisíce řádově operátorů, takže každý den tisíce operátorů přiznáš software vlastně odbavuje požadavky svých zákazníků. Těch požadavků odbaví měsíčně asi, myslím, 4 miliony, takže je to docela jako huko, takže 4 miliony, nechci říct zákazníků, ale 4 miliony požadavků je vlastně měsíčně odbaveno. Takže 4 miliony nějakých dotazů a zákazníků může dokončit svou objednávku třeba, jo. To je, což mně přijde jako už docela dobrý, dobré číslo, dobrý objem. Co se týče týmu, tak nás je momentálně 11, jsme plně remote, jo, jako třeba zajímavost, a což dneska není ještě tak jako dostatečně populární, byť jako v době covidu se to trošku už jako rozjelo. Nicméně mi tady ta jako způsob spolupráce maximálně jako vyhovuje, je to velmi flexibilní a funguje to naprosto luxusně. Současně to přitahuje ten správný typ lidí, se kterými já jsem ochotný a schopný spolupracovat. A si zdičeho bratu, a já jsem ho nikdy, nikdy neříkal, ale okej, okay. my jsme nedávno překonali hranici, magickou hranici 10 milionů ročně a letošní rok bychom měli skončit někde na nějakých 11,5 milionech, si myslím. Mm -hmm. Trošku nám opíš tvoj tým, z jakých lidí se skládá? Protože jsme softwarová firma, tak se dá očekávat, že tam budou vývojáři, bude tam dost vývářů. Potom je tam holčina, co řeší zákaznickou péči, mm -hmm. potom je tam obchodňák, ale my neřešíme obchod směrem ven a my řešíme obchod vlastně na základě té poptávky, co nám přichází. Takže to spíš takové jako onboarding, pomoc tím nalodění, pochopení toho problému, toho zákazníka a vlastně nastavení toho systému na základě těch jeho potřeb. Mm -hmm. Takže možná skoro taky account manager? Dá se říct, custom uh -huh. success se to spíš takové jako nazývá, ale u nás to mám zařazené pod kolonkou obchod. Jasně. Jo, protože třeba když přišel, tak zakázal slevy, jo, a takové věci, jako že sleva je prosté slovo. A to je spíše vlastní jako obchodákům, než nějakým custom success manažerům nebo tady těm lidem, že ty, pro ty zákazníky se rozkrajili. No a pak jsem tam já, který tam řeší produkt a marketing a pak tam mám teďka nového klučinu jednoho, který bych ho nazval takovou jako chytřejší asistentkou, ale nemyslím to vůbec jako vezlim naopak vlastně tolik času a prostoru, kolik něj, jako v posledních dvou měsících on uvolnil, tak kdybych to věděl, že to je možné, tak už ho tam mám dva roky. Jo? Ale právě, že na něček může nadelegovat a on zodpovědně potom udělá jako hafo, hafo věcí a dotáhne hafo věcí, prostě tak to je jako boží. Uh -huh. A vím, že ty jsi byl vývojár kedysi uh -huh. a Filbox si si sám vyvíjal, alebo nie? A Filbox vlastně přišel, nebo tam jsem šel jako s takovou myšlenkou, že zkusím na to externě někoho najmout, uh -huh a, já se budu už věnovat tomu biznisu. Jo? Jako, samozřejmě z dnešního úhlu pohledu jsem o tom věděl kolový, jak, jak, to jako všechno stavět a, a, budovat a tak dál, ale už jsem si tehdy na to chtěl hrát, když to tak řeknu, a ono to zafungovalo. A bylo to jako dobré, určitě jako je potřeba roli toho CEO a toho majitele jako trošku vodělovat od těch jesně. jako operativních každodenních rolí. Mm, Takže jako jo, určitě to byla jako dobrá volba. Takže support box těž. Rozumě. hele, já jsem ani nevím, kdy jsem naposled něco naprogramoval. To je jako a dlouho. A když hlavně vidím, i co dneska ti kluci dokážou, tak uh, já bych se ani neoznačil dneska za programátora. To je jako bastlila a moje skilly skončil někdy jako těch deset let dozadu. A myslím si, že mám aktuálně mnohem jiné přednosti, na kterých jako můžu stavět ten biznis, než je rozhodně programování. Určitě, určitě. Já se vám pítám na to, že vlastně ty máš to pozadě toho programátora a mám, to je to super. tomu? Jo, můžu říct jednu důležitou věc, a tam jako zvědomil vlastně poslední programátor, kterého jsme nabírali do týmu. A když jsem vlastně s ním měl rozhovor, tak to bylo jako velmi zajímavé, protože ten jako důvod, on se rozhodl mezi třema firmama a ten hlavní důvod, proč se pak nakonec rozhodl pro nás, bylo, že já právě mám ten technologický background. A vlastně v obou dvou těch startupech, jako těch druhých, mezi kterými se rozhodoval, tak vlastně ani jeden z těch founderů nebyl jako programátor, nerozuměl tomu tech pozadí a když mě řekne, nějaký algoritmus nebo něco, já, já tomu rozumím, já ten kód umím přečíst, já ho jenom neumím napsat, jo? protože prostě, a i když vidím, jak ty kluci ještě mají ty zkratky a milion pluginů v tom a prostě ten kód se tam pomalu generuje sám. <laughs> tak to dom, se změnila za tě roky. Úplně, úplně, <laughs> jako. Tak to je jako boží, jo. Takže uh, jako mít tady to technologické pozadí je jako velmi, velmi super a pomáhá to třeba i tady jako pak v té diskuzi s těmi programátory, a oni to jako velmi oceňují. Super. Sponzorom dnešnej epizody podnikástu je Tony Dúbravec s jeho nadupaným školením Ako rozumieť sociálnym sieťam. Videl som záznam školenia a musím povedať, že Tony veľmi prakticky ukazuje, ako využiť sociálne siete pre rast biznisu. Na školení sa dozviete tipy pre tvorbu obsahu, ako spolupracovať s influencermi a prečo nepodliehať za každú cenu krátkodobým trendom. Najbližšie školenie sa koná 27. januára v Bratislave a vy ho môžete mať s 20% zľavou. Stačí do poznámky zadať kód podnikast20. Viac informácií najdete na podnikast.com lomka Tony, odkaz nájdete aj v popise epizódy a ja týmto ďakujem Tonymu za sponzoring. Ako získáváte nových klientů? Hovoril si teda, že aktivný predaj nerobíte, nechodíte po firmách a neponukáte support box. Robíte možná nějaký marketing, možná nějakou osvetu, nějakou edukaciu. Ako získáváte nových klientů? Mm -hmm. Prakticky jako všechny ty kanály, klasika, že jo, prostě obsah, SEO, sociální sítě, PPCčka. Jenomže na rozdíl od toho tady v tom B2B marketingu, na rozdíl od toho B2C, kde na druhé straně mám 10 000 100 tisíc potenciálních zákazníků, co si dokoupit ty ponožky, když už jsme tady že jo, je nakousli, tak jako potřeba fakt těch B2B nástrojů je mnohem, mnohem menší. Už jenom ta cílová skupina těch jako firem je mnohem menší. Teďka ta cílová skupina je ještě firem, kteří si uvědomují, že zákaznická péče má nějakou důležitost, je zase ještě o mnohem menší. Jo? A takhle vlastně Těch lidí, kteří se každé ráno budí a jdou do toho s tím, že Hele, tyjo, jako něco nám tady nefunguje a možná to budeme potřebovat nějakým způsobem změnit a upravit, a jaký nástroj by se nám na to jako hodil, co by nám pomohlo, tak je mnohem méně. A vlastně to, co nám pomáhá nejvíce, tak já jsem to nazval, nebo jsou dvě věci. Jo. Kromě těch všech kanálů, kde každý přinese nějaký jako drobnou část, tak je Word of Mouth, neboli doporučení. Uh -huh. Takže ty zákazníci, co to aktuálně používají, tak si mezi sebou o tom řeknou, protože třeba 80% našich zákazníků jsou vešopaři. šopaři. Ti se mezi sebou baví. Jo, a řeší, ty, hele, u nás ta zákaznická, nevím, to tam nějak neštimuje, co u vás? No a my jsme zavedli support od té doby, hele, od toho mám pokoj, vím přesně statistiky, čísla, data, vím všechno, jako je to skvělý a nejno to začalo fungovat. Takže vodu mám, že si mezi sebou o tom řeknou a doporučí, to je jedno. A druhé jsem nazval uh, familiárně můj ksicht. <laughs> a to je, že já o tom někde hovořím. Mm -hmm. Já jsem loni vydal knížku o zákaznické péči a za mě je to prostě to, co jsem tady říkal na začátku, jo? že zákazníci nikdy nepřijdou s tím, že budou chtít zákazníckou péči mít horší od těch e-shopů. Tak e, právě tady to, že o tom mluvím a že zvědomuju těm firmám, že to možná zajímavé oddělení, na které by se taky mohli podívat, ono je velmi zanedbávané. A co je jako vtipné a co vidím jako v posledních letech, tak když si vzpomenu na tu dobu jako těch 10-15 let dozadu, jo, když jsem třeba ještě programoval, jak jsme se o tom bavili, tak programátoři byli takový ty umaštěný kluci ve flanelové košili dole ve sklepě. Jo? A dneska jsou to v tom open spaceu ty nejvíc uh, opečovávaný s těma nejlepšíma kávečkama, kluci vyfiknutý, namakaný, ještě tam mají fitko prostě na tom svém patře. A dneska se ta zákaznická péče zpět tam dolů do, do, toho sklepa. A je to za mě je to jako velmi smutný pohled, protože i vlastně ta doba se jako velmi mění, jo? když vezmu tu dobu uh, před COVID, nebo covidovou a, a teďka tu dobu po covidu, jestli to tak můžeme nazvat, nevím, ale uh, vlastně tu dobu po těch dvou letech takových zvláštních, tak uh, to, co jelo předtím, ten marketing a prostě všichni nakupovali online, tak vlastně teď je to právě přesně o té zákaznické péči. Jo? Ty všichni, kdo předtím pečovali o ty zákazníky, tak nyní mají ty klienty, mají ty objednávky. Ty, kdo budovali ten brand, kdo dobře budovali ten vztah s tím zákazníkem, ti si mají dneska dobře. A já to vidím i u našich zákazníků, protože oni se mě jako ptají, vlastně co dělám, já prakticky každý týden volám s jedním nebo dvěma zákazníky, že jim volám, Jo, prostě každý čtvrtek si vezmu telefon, náhodně takhle si zaskroluju, prostě se a někomu zavolám, abych měl furt ten kontakt s tím zákazníkem, souvisí tí, i to s tím produktovým manažerem, jak jsem zmiňoval s tou pozicí, kde jako stále jako to dělám já, protože uh, mám ty oči v tom trhu a sleduju, co se v tom trhu děje. No a tam právě uh, ty zákazníci se mi ptají, no a pane Roženský, jak je to v těch ostatních e-shopech, jo, jak jako tady ti a tamhle ti, jo, a nebo naopak říkají, pane Roženský, my vůbec nestíháme, jako, hele, ještě potřebujeme tohle, z to, tamhle, to, hele, nešel by nám napojit něco a tak, jo, a tak jim třeba jako vyjdeme vstříc, něco a napojíme a podobně. A co se tak například pýtaš, ty, když jim zavoláš? Mm -hmm. Hele, mě zajímají dvě věci. Mě zajímá ta jako část uh, produktová, jako co v support boxu řešili v poslední době a třeba nevyřešili nebo nevidí nebo něco. A řeknu tak jako v 75% případů jenom neví o tom, že tam ta funkce je, že tam ta možnost je, jo, že to umíme. A ve 25% případů je to takové jako zajímavé, aha, a proč to chcete? Jo, a oni řeknou, no protože je potřeba o tamtu tam něco dostat, aha, takže kdybychom udělali X, tak by to vyřešilo. Uhum. A tohle to mě pomáhá velmi jako v těch produktových rozhodnutích, jako kam to dál směřovat. Právě odhalit ty funkce a potřeby toho e-shopaře nebo toho, uh, jeho týmu na té tý zákaznické péči a tím pádem dokážeme ten produkt posouvat dále lépe s tím zákaznickým směrem, který oni potřebují. To je první věc. A druhá věc, jako co vlastně řešíte za téma na té zákaznické péči jako teďka. Jo, jako letos, teď, před Vánoci. Jo. Třeba letos, takhle jsem zjistil, že vánoční sezona začala už jako v září. Jo, letos ty z Vánoce začaly velmi brzo, aby ty e-shopy prostě urvaly ten letošek aspoň na těch Vánocích. A vypadá to zatím velmi slibně. Jo, je jenom, jako ty zprávy z toho trhu vypadají, jako, že fakt jako letošní Vánoce budou oproti tomu zbytku roku jako velmi dobré. Uvidíme, jestli to tak jako bude. A právě tady ten kontakt s tím trhem, kontakt s tím naším zákazníkem mě dává obrovský vhled právě zase na to, OK, takže oni to takhle řeší, už to řeší v září, jo, aha. Jo, a teďka třeba jsme zjistili, že mnohem, mnohem, mnohem víc ty e-shopy sledují čísla, než sledovaly před rokem, před dvěma. Jo, to je, ty čísla jim byly jedno, jako nějaký report, jak rychle odpovídáme na dotazy, jo, nebo kolik dotazů nám vlastně chodí a jestli vlastně to stihneme v tady tom týmu jako odbavit všechny ty dotazy, když porovnáme letošní sezonu proti loňské, to jim bylo loni i předlodní jedno, protože ty prachy a ty zákazníci se na ně valili. Ale letos, když už přepočítávají každou korunu a řeší ty budgety, tak už potřebují velmi pořádně jako vidět ty čísla, velmi přesně. Takže vlastně takhle um, jsme jako velmi zamakali na těch reportech. Úplně jsme předělali from scratch, prostě je tam mnohem víc čísla, mnohem víc dá se to napojí na Power BI, na Data Studio a můžou to mít prostě tam, kde mají. A tohle se třeba jako loni předloni ty ještě by vůbec neřešili. Oni data studia neměli, oni Power BI neměli. Ale to jenom na začátku roku je museli zavést a museli tam tvrdě ty data začít sypat, aby vůbec věděli, jak tím letošním rokem mají proplout a kdy co mají jako dělat. Jo, takže právě z těch ten důraz na ty reporty nám vyplynul na začátku letošního roku, takže proto jsme vlastně přes jako do léta překopili kompletní ty reporty a máme úplně nový reportingový systém. A vlastně kdyby takhle já jsem s těma zákazníky v kontaktu nebyl, kdybych tady to od nich neslyšel, tady tu potřebu už půl roku, rok dozadu, tak vlastně bychom ty reporty neměli. A teďka jako se s těma zákazníky bavíme, nebo přijde nějaký nový velký zákazník, 50 uživatelů, že to už jako člověk ne, jako ručně úplně v Excelu jako nemůže skorigovat. jo? Takže je to potřeba do nějakého datového nástroje a vlastně není problém, máme. Mm -hmm. a takže přistupuješ k tomu tak, že keď se tam nějaká požadavka začne opakovat, tak si povieš OK, že toto je skutečně něco, co ty zákazníci chcou. Lebo zase na druhé straně ty klienti asi oni, oni by chtěli někdy, že všechno, že nemůžete jim všechno splnit. A zadarmo. Zadarmo. <laughs> Musíte nějak prioritizovat, mm -hmm. že máš to takto, že když to už počuješ od třetího klienta, tak fakt si povedeš, že, okay, že na tom to musíme zamakat, například jako si hovoril ten reporting. V jednoduchosti ano. Mm -hmm. V té realitě je to samozřejmě mnohem komplexnější. Jo. Samozřejmě máme různé velikosti zákazníků a různě velké a vhodné zákazníky v k nějaké naš, naší vizi, řekněme, nebo našemu směru, kam to směřujeme. A pak jsou to jako zákazníci, kteří nám to úplně jako třeba nefitují. Jo. Takže měli jsme jednoho velmi hlasitého zákazníka z kryptosféry, jo, který prostě loni rozjížděl nějaký vzdělávací projekt ohledně krypta ta firma už letos neexistuje. Mm -hmm. jo? Ale on byl velmi hlasitý a slyšeli jsme od nich strašně moc požadavků. Snad nebyl týden, aby nám tam nesypal něco, co strašně nutně jako potřebuje. A letos neexistuje. Jo? Takže on u nás byl asi dva měsíce a pak odešel. Jo? Takže nevím, kde skončil nakonec, ale nakonec skončila i ta firma. Jo? Takže asi z těch důvodů, které se dějou na trhu. Jo? Ale tím, jako chci říct, že člověk to musí velmi dobře filtrovat, velmi dobře si vědět, pro koho to nástroje, pro koho není a podle toho ty požadavky prioritizovat. Super, to si velmi pěkně povedal. Vzpomenul si viziu, jaká je teda vaše vizie? Mm -hmm. Moje osobní vize, jako Mária, je zlepšit zákaznickou péči u 10 000 firm v České a Slovenské republice. Já jsem po ní měl tisíc, to už se podařilo skrz všechny ty konference, školení a, tak dále posunout. Takže jsem si tu vizi posunul na 10 000 a vlastně, abych tady to mohl naplnit, tak jsem právě napsal a vydal tu knížku, která byla souhrn těch mojí znalostí a informací, které jsem nadobudl za těch předchozích 8 let a tam jsme na velmi dobré cestě. Nějaký tisíc, nevím kolik knížek je prodáno a prodá se celkem dobře, takže tam tohle se daří naplňovat postupně. Co se týče jako support boxu jako takového, tak je to pomáhat lidem na zákaznické péči být efektivnější. Jo? A potom se zase dá skrýt jako všechny ty další věci. Jo? Takže jsem tady třeba na začátku zmínil nějakou AI. Jo? Pomůže nějaká AI být tomu člověku efektivnější, když mu tam něco našeptá pomůže? Jo, samozřejmě. Když support box zrychlíme o 0,1 vteřiny, pomůže jim to být efektivnější? No jasně, že jo, šetříme jim 10% na každé vteřině, které jako se support boxem pracují a tak dále. Takže když jim tam přineseme nějaké informace, když jim napojíme nějaký další systém, když jim dáme lepší reporting, budou více efektivnější ty firmy, když jim dáme lepší reporting? No budou samozřejmě. Jo, takže ta jako vize mi se tady tím směrem vlastně pak je jako zcela zřejmá a krásně se ty věci daří naplňovat. Uhum. Já jsem teraz v Dublině na SASTOKu, na uhum. konferenci pro majitelů SAS aplikací a keď jsme se rozprávali o těch featurekách, čo všetci chci, tak tam presně vysvětloval, že keď někdo něčo chce, mají nějakou feature, tak by si se mal na tu viziu, že vlastně či ta feature zapadá do té vizi. Takže přesně jako když někdo chce něco, co zefektivní hej, celý ten proces, tak vtedy vám to do té vizie zapadá. A když řekne někdo, že chce něco, co vlastně to je úplně mimo vaše vizie, tak možno si povedat, že OK, že toto sice možno chce on, ale nezapadá do tej vízie. Mm -hmm. to do té naše vizie. Ono se tam i může na, jako zapadat a přesto to nemusí být ideální věc, kterou člověk může udělat. Mm -hmm. Teď kam konkrétně řeknu, a máme asi půl roku požadavek na napojení maģenta. A Magento je e-shopový systém a máme tento požadavek jeden jediný. Jo, od té doby nám našimi prsty proteklo další sto, stovky, tak, další stovky potenciálních klientů, v nich hromada se stala i klienty, ale nikdo jiný Magento nechtěl. Takže ono to tam, jako, ano, tenhle ten jeden konkrétní klient by určitě byl efektivnější, kdyby jsme to Magento napojili, ale pouze on. Jo, a pak tam je další desítky a desítky shopteťáku a další další na já nevím, nějakých dalších e-shopových systémech, na PrestaShopu, když menu z nějakých dalších open sourceových. A, a tam byly desítky třeba. Jo, a mm -hmm. tento Magento to tam byl jenom jeden, takže ano, vím o tom, že tam někde ta produktová kartička stále je, stále tam čeká. A když jí přijde další pět, tak to třeba jako potom uděláme. Ale ty zdroje máme omezené, tak jako všichni, a vždycky budou omezené, když budeme mít 100 vývářů. To je jedno. Presně, presně. Vždycky budou ty zdroje omezené, jenom prostě toho stihneme udělat více, bude mít větší ten výtlak a tak dále. Ale musíme to prioritizovat. Jo? Takže přestože to může naplňovat vizi, tak uh, musí být další ty složitější prioritizační postupy, aby se to, to někdy nezhroutilo, a nedělali jsme věci, které ve výsledku nebudou dávat smysl. Mm -hmm. že, tady nejmůžu, ne to řekl, ale když se snažíte zavděčit všem, tak se nezavděčíte nikomu. Nevím, od koho je to citát, a můj není ale to je přesně tady toto vystihuje. Co mm -hmm. je nejtěžší na budování SaaS biznisu? To dlouhodobé přemýšlení. Je to brutálně, brutálně dlouhodobá záležitost, jo? protože já jsem říkal, že Afflebox stál 450 Kč měsíčně. Jo? A ta jedna licence jednoho uživatele v support boxu stojí 390 Kč měsíčně. A dá se to jednoduše vypočítat, kolik takových jednolicencí člověk musí prodat na to, aby vyskládal třeba těch 10 milionů a, nebo libovolnou částku 100 milionů, to je jedno, jako kam člověk jako třeba cílí nebo to. A je potřeba přemýšlet právě jako strašně dlouhodobě. A to, že dneska někde s někým se bavím, neznamená, že ho uzavřu a že mu to prodám. Jo? Tady nejsou to impulzivní nákupy, a co se, se nekupuje impulzivně. Vždycky tam souvisí to s nějakou změnou v té firmě, s změnou procesu, změnou fungování a tak dál. A to se neděje jako intenzivně, jako že si dokoupí nový trenky protože jsou zrovna s Kačerem Donaldem a prostě trenky s Kačerem Donaldem ještě nemám. Takže tady to dlouhodobé přemýšlení, že jsou třeba, pamatuju si jednu firmu, 2017 byli na Support Day, to je konference, kterou pořádáme, Následně mě paní psala, to je strašně super, úplně jste mě tam namotivovali, jak to má smysl jako to dělat, strašně bych to chtěla, ale nedaří se mi to tady prosadit ve firmě. Jo? To bylo rok 2017. A pak uplynul čas, bylo úplně jako ticho po pěšině a nejenom únor 2020, ano, po třech letech, do 2020, ta paní napsala znovu, tak už se nám to podařilo, chceme udělat pilot, já a kolegyně. A pak přidal ještě jednu, takže na začátku tam byly tři kolegyně, dneska jich je tam 17 těch operátorů. Je to e-shop nějaké s lampama všude možně, po Evropě jo, mají pobočky všude možně, takže už je tam 17 operátorů. Jo? Ale je to za pět let od té doby, co ta paní byla poprvé na nějaké naší konferenci. Takže takové to přemýšlení, jako neklouzovat každého hnedka a prostě netlačit tam na tu pilu, ale jo, OK, hele víte, že jsme tady, to úplně stačí, až to u vás bude téma, přijďte. V pohodě, my vám velmi rádi s tím poradíme. Ono to ani jinak jako, jako moc nejde, jo, protože i samozřejmě ten outbound, jako ten sales proces směrem ven jsme jako zkoušeli a jako přesvědčovat tu firmu, že má změnit procesy a 15 lidí na celém jednom oddělení někam přemigrovat, když jako všichni jdou spokojeně v úzovkách, tady dělám takové ty úvozovky ve vzduchu na Outlooku, Oni si myslí, že spokojeně, ale pak člověk je jako v tom Fiatku, že jo, přejede někam na druhou stranu republiky, no, ale pak si sedne do nějakého jiného auta a uvidí, že se tam dá přejet jako rychleji a možná i ve více lidech, že? Mm -hmm. Tak nikdo nemá rád změny, to poznáme. Tak, to ta je, ale naš největší nepřítel, nepřítel, soupeř na tom trhu není vůbec jako konkurence. Jo? Jako I ty lidi, co k nám přichází, tak třeba vybírají mezi nějakým konkurenčním nástrojem třeba v 10% případů ale naším největším konkurentem je vlastně Gmail, Outlook nebo nějaký e-mailový klient, nějaký webový e-mailový klient. Protože ty lidi jsou v tom zvyklí fungovat, mají tam celou tu historii pošty, to umíme, když tak importovat, to není problém, jo? ale oni to třeba nevidí ještě a neznají všechny ty možnosti. Takže jako ukázat a přesvědčit o všech těch možnostech, co dneska na té zákaznické péči jde, jak se dá krásně propojit, že u každé objednávky vidím, co jsem s tím zákazníkem řešil v minulosti, že mi před hodinou volal, dokonce vidím i co ten operátor jiný s ním řešil to, že už tam dva dny má otevřenou reklamaci, a takže se ten dotaz nejspíš bude týkat té reklamace, to všechno vím, když jdu zvedat třeba ten telefon. Jo, mám to napojený e-shopový systém, takže i vím, že to je zákazník, co mě utratil už 20 000 korun, takže bych měl tu reklamaci řešit jako docela jako dobře, protože a promptně, což bych měl řešit samozřejmě každou, jo, ale Není to jeho první, kde se se mnou snaží nějakým způsobem trošku pozametat, jo? ale je to už jeho 17. objednávka a OK, asi je šance, že když to vyřeším nějak jako dobře, takže bude i osmnáctá, devatenáctá objednávka tak. A o, robíte také to, že dema pro těch zákazníků, kteří mají zájem o support box? Uka Ukazujeme tě jim to, že čo jim to reálně můžu přinést? Ano, to je přesně úloha toho obchodníka. A my s každým jedním zákazníkem, co se registruje Supportbox, tak si voláme. Jo, máme na to celý sales proces, když to zase dávám do toho uh, salesového oddělení, máme na to celý proces a systém, jak vlastně to zákazníka postupně provedeme tou zkušební dobou, zkušební verzí, až do toho průčňov, uh, jako kdy už to používá celý ten tým. A je to opět do té dlouhodobosti. Jo? Vždycky se mě jako lidi kroutí hlavou a to jako si fakt vláte s každým. Jo? I s tím jako mama shopem na tom shoptetu, s tím jedním jako uživatelem. Říkám, jo, ano. Protože i když si to někdo registruje na mailovku Anička 44, zamíná gmail.com, tak i z takovýchhle Aniček kolikrát vznikly právě ty uživatele, kterými je dneska těch 10, 17 operátorů a podobně. Takže my předem nevíme, jak je to velký člověk, jestli náhodou manžel, manželka nemá e-shop nebo nedělá v e-shopu nebo nedělá ve firmě, kde těch operátorů mají 50 třeba. Jo? Mm -hmm. Takže my s každým jedním tady si voláme a každému jednomu pomůžeme do toho úspěchu, do toho úspěšného nalodění a máme úspěšnost vlastně, pokud, pokud je tam fit, pokud to není někdo, kdo hledal třeba helpdesk k platebnímu terminálu, jo, což může přes PPC potom skončit u nás, založí si tam účet, protože potřebuje vyřešit problém s platebním terminálem, tak když tady ty eliminujeme, tady ty, co samozřejmě vůbec nehledali software, ale hledali jenom nějakou pomoc, že jim nefunguje platební terminál, tak máme přes 50 úspěšnost konverze vlastně z toho trialu, z té zkušební verze do toho placeného potom účtu. Mm -hmm, to je slušné. Pamatáš si na nějaký konkrétní fail, který se vám so support boxem stal? Jo, a já mám jeden, který do smrti nezapomenu. No, daj. <laughs> OK. Myslím, že mi tady táhneš vždycky takové jako věci. Jo. Já jen se strašně teda vzpomínám, protože on to byl. Uh, bylo to na začátku roku 2019, nevím, nějaký únor, 6. února, pokud se nepamatu, uh, pokud se pamatuju wow, správně. To, to muselo být silné, když si to takto pamětaš. To Bylo brutálně silné, protože my jsme dělali rutinní úpravu databáze a aktualizace, takové ty běžné údržby, prostě aby všechno jelo a fungovalo, takové to, co se dělá běžně. Udělal se update databáze jako serveru, restartoval se server a ten nenajel a ani za desminu nenajel, ani za hodinu nenajel. Jo? A teďka jsme začali řešit, jako co s tím, že jo? prostě povolil tam všichni možní lidi, detailazoví experti, který jsme jako znali a na vině potom byl nějaký MySQL bug, který byl zrovna v té minoritní verzi toho MySQL serveru, který jsme tam zrovna jako bohužel naupdateovali a našli jsme, a paradoxní na tom bylo, že ten bug tam byl jako asi tři roky, ale zrovna jako se projevil z tady té desetinkové nebo tisícinkové verzi toho MySQL serveru. Ta realita byla, že vlastně to, děláme vždycky tady ty updaty serverové, které jsou nějakým způsobem s výpadkem. Normálně tohle to by nemělo trvat déle než pět minut. Jo? To prostě se jenom otočí servery, všechny jsou naupdatované, jenom se čekám prostě na hodinu H, restartnou se servery, dělá se to vždycky jedno za čas a tak. Takže úplně fakt totálně rutinní věc. Ty servy se nám podařilo obnovit uh, z nějakých jako záloh a za, dalších jako redundantních věcí 16 hodin další den odpoledne. Brutal. Prostě. Já jsem nespal 43 hodin jo, a vlastně pře, od toho dne předchozího až do toho večera jako toho dne následujícího. jsme obnovili, co teda musím říct, že jako, jako mám úžasné zákazníky, že jako netěšilo je to, ale vlastně nepřišli jsme tehdy o jediného zákazníka, jo, což je, jako super a respekt. Ale já jako majitel firmy jsem to tak absolutně nevnímal. Já jsem to viděl jako úplně totální, jako položení celé firmy úplně ztráta veškeré důvěry všeho atd. a tak dál. A přestože jako máme x nějakých vrstev záloh, dneska jich máme 6 třeba, jo, vrstev jako záloh, záloh těch dat, protože to je to nejcennější, co ty zákazníci si u nás vlastně ukládají, protože máme historicky přes nějakých 100 milionů e-mailů třeba jako v databáze jo, od našich klientů, takže těch dají je tam jako hafo a zalohovat je musíme a musíme je řešit. Takže jako na to dbáme, ale v tom roce 2019 teda jako to bylo pro mě hardcore. A bohužel ono se to pak jako promítlo i jako do dalších věcí. Jo? Takže pak samozřejmě druhé ráno jsem jako vstal, ale absolutně prostě jsem neměl sílu a energii jako cokoliv dál jako řešit. Jo. A teďka úplně taková ta, ztráta důvěry jako řekněme, v sebe nebo v ten jako biznis jako OK, a co když se to stane znovu, jo? A, a, jako co, nemohli jsme někde něco udělat jako lépe nebo něco, jo? A bohužel na tom databázovém serveru jako si neprogramujeme, se neprogramuje my, že jo? na tom jede miliony a miliony serverů, na MySQLku jako po celém světě. Takže se to může stát jako komukoliv, jo? A tohle se trvalo vlastně asi jako dva měsíce. Jo? A, a, ty první týdny to bylo jako, že jsem ráno vstal a takové to, co řada lidí popisuje jako vyhoření, jo? že prostě měli totální odpor jako jít tomu počítači a šáhnout jako na něj. Takže jsem to měl taky. A nebylo to vůbec příjemné. Ano, pak jako člověk, když sleduje ty grafy, tam bylo i krásně vidět, jak jako pomalu to začalo najednou stagnovat, protože jsem přestal prodávat, přestal jsem o tom mluvit, přestal jsem to tlačit ven, protože jako jsem i pauznul PPCčka, pauznul se reklamy a všechno. říká, jsem říkala, Hele, tady to se tady musím nějak jako vyřešit. Jako samozřejmě dneska s pohledem zpátky, jako my jsme s tím nic jiného jako nedokázali dělat, než prostě povolat všechny, kdo jako do toho dokázali vidět a prostě dokázali s tím něco jako udělat, dokázali s tím pomoct a vlastně i jsme obnovili, všechno jako krásně a ona tak jako ta, ani ta obnova nenajela, jo, prostě, protože jsme tam měli zase tu verzi, tu novou, že nastartovali jsme nový server s nejnovějším updateem naším až pak jako právě až na třetí, čtvrtý pokus jsme to zkusili vrátit úplně jako, hele, tak nemůže to být jako tím updatem, jako fakt to, a pak to jako teda najelo, ale už i ty přem ty databáze, to má teda ta databáze, jo, takže to není, není jako žádná jednoduchá věc vůbec jako to přines jako přes síť, jo, jako to už jenom fyzicky to trvá, než ty data přes tu síť přetočou. Tehdy teda měla pár set giga, nebo možná sto giga, nevím, byla jako mnohem, mnohem, mnohem menší. Takže tohle to, jako, to nezapomenu, to do smrti nezapomenu a byl to jako hardcore moment, ze kterého jsem si osobně odnesl jako strašnou tunu věcí, jak pro sebe, co by podnikatelé, tak jako pro biznis jako takový a pro nějaké kroky, které v tom biznisu se mají stát a jak nějaké věci máme řešit a radši mít dvě, tři úrovně nejen jako toho zálohování, ale řešení nějakého, nějaké věci nebo schválení čehokoliv, než, než nula. Mm -hmm. uh, silný příběh. <laughs> tak trošku to otočím. Povedz mi, že něco, čo vám, na čo si hrdý, čo sa vám fakt podarilo v tom support Ty Tyho, těch věcí je strašně moc. Jednu a... konkrétnu. ale první, když tu otázku položil, tak asi ten tým, se kterým mám tu možnost spolupracovat, a, protože tu firmu vždycky dělají ty lidé. A byť jsme remote, nesedíme spolu v kanclu, každý si sedí tam, kde jako má svoje působiště jo, po celé republice, ale všichni jsou to jako úžasní lidi a jako skvělou práci a bez nich by to nemohlo vzniknout. Perfektně. Když trošku prejdem na těba, hovoríš, že každý den chceš být o 1% lepší. Ako to robíš? Máš nějakých mentorů, Si zúčastnil nějakých mastermind skupin, čítaš knížky, Nebo jako se ty zlepšuješ jako Mario Roženský? Uh -huh. Já ja to mám někde ve svojí DNA, protože čtu knížky jako biznisové vody, jak živá. Já naopak nečtu biletry, Jo, takže vždycky se mě jako sněje, jako že bych měl odpočívat, že bych si měl přitíst nějakou knížku, no, tak vytáhnu z poličky další nějakou vzdělávací, že? <laughs> to máme rovnaké, přesně. teď tam mám zrovna rozličnou od Brenda Bačarda, když nemůžeš, tak přidej. <laughs> jo, a to tak nějak jako trošku vystihuje vlastně jako všechno. Co se týče podcastů, tak poslouchám jako, řeknu, desítky podcastů jako každý týden. Jednu, dvě knížky, buď přečtu nebo poslechnu audio měsíčně. Ale to, co je nejdůležitější na tom, je takový uh, just-in-time learning, jo? jako učit se a číst ty knížky právě v tu chvíli, co člověk potřebuje. Jo? Mm -hmm. Takže momentálně vlastně řeším jo, takové téma, které mám jako ve firmě, tak je přesun ze startupu na scale-up, že ten startup je taková ta překotná fáze a myslím si, že teď jsme v té fázi, kdy je kde jako je potřeba řadu jiných věcí usadit nějak. Takže čtu a studuju právě knížky tady tomu. Další věc, co je, tak jsem se v poslední době trošku více vrhl na sportování, Já jsem nikdy v životě nesportoval. A teď mě to strašně baví a naplňuje, protože jako trochu si říct, že v tom podnikání toho vím jako hafo, už i díky těm informacím, co se načet, tak v tom sportování jsem tím úplně jako nepolíbený. Takže tam mám jako spoustu takových aha momentů, takový ty úplně pro řadu sportovců bych řekl základní věci a mě to přijde, wow, aha, to jde takhle jednoduše, aha, proč jsem se tak jako dřel, že a to jde. Takže a současně zase tady ty paralely třeba z toho sportu mě dávají krásné informace a vhledy právě do toho biznisu, jak něco, co mně přijde třeba jako velmi jednoduché, tak v tom sportu je strašná dřina pro mě. A neopak jako, že ten trenér v tom, v tom, sportu, v tom fitku třeba jako pro něj dát 100 kilo na bench není jako žádný problém. Že? Jo? Já bych se tam jako prhnul a byl bych mrtvý asi v tu chvíli. Je. A tím vlastně přicházím trošku k těm mentorům a mastermindům. Já jsem byl členem nějakého mastermindu za posledních deset let asi jako nonstop. Aktuálně jsem členem jednoho jediného, zahraniční, s nějakými dalšími dvěmi sásovými firmami, takže to mám trénink angličtiny, současně s pokecem o tématech, které jsou mně blízké. A co se týče mentorů, tak ty si vždycky volím na to téma, které řeším. Jo, takže když jsem řešil posilku, tak jsem měl fitness trenéra. Jo, teďka se puštím triatlon, tak vybírám nějakého triatlonového trenéra. Co se týče toho biznisu, tak uh, tam taky jako vždycky řešil jsem sales, ok, zaplatil jsem si celodenní nějakou konzultaci ohledně salesu a ty mentoři za mě jsou jako strašně důležitý, protože oni už si prošli tím, kde já jsem teď a to, co já budu řešit teďka. A proč jako online kurzy a všechny tady ty věci jsou jako strašně super, ale ten problém není jich cena, ale ten čas, který oni stojí, jo? a já si mnohem radši zaplatím prostě 20-30 tisíc na den za nějakého jako mentora, co mě na pár hodin přesně na moji míru, na mnou podané otázky odpoví a navede mě, než dává 2500 korun za online kurz, který budu studovat dva měsíce a 90% z toho stejně jako bude vědět. Nicméně aktuálně mentora, nevím, se tak, tak, říct, ale vlastně loni v prosinci jsem vstoupil do kurzu Dona Martela jo, a nazývám kurz, on je to spíš takový jako roční coachingový, coachingový mentoringový program. Stojí to 30 000 dolarů na ten rok a je to přímo pro ty SaaS biznesy. A ten obsah je tam, tyjo, to je pecka, to je boží prostě. Jo, takže já jsem za rok brutálně jako překopal firmu, právě na základě těch procesů a nějakých věcí, které jsem se tam dozvěděl. Plus tam má člověk jako možnost zavolat si s koučema a, lidma. Oni je nazývají koučema, já bych spíš nazýval právě mentory, protože jsou to lidi třeba, co dělali CFO v startupu s valuací 2 miliardy dolarů. Jo. A jo, proti tomu my jsme úplně jako mikro, nicméně ten člověk jako vidí celou tu škálu od toho našeho mikro až po ty 2 miliardy třeba dolarů a jak tam některé věci jako řešit a jak správně nastavit nějaký jako cash flow sheet, jo, jak prostě v jednoduché Excelové tabulce to mít jako krásně přehledně viditelné a právě tak vhodně pro to sásko. A ten problém v Česku je, že tady stále, byť tady máme také nějaké krásné prodeje v posledních letech softwarových firm, ale tady je strašně málo lidí, kteří tomu sásu jako reálně rozumí. Jo? A samozřejmě za z nich se znám, známe se, že jo, tady, co děláme ty softwarové biznesy, ale právě jako, myslím si, že CFOs, který by řešili prostě uh, cashflow 100 milionové softwarové firmy s českým účetnictvím, Jo, Tady jako moc nebude, že? samozřejmě ty větší firmy, tak oni mají sídla někde v USA, v Silicon Valley a podobně, takže řeší účetní styl jiným způsobem, než tady jako v Česku. Takže rád bych se tady mentoroval i v Česku, ale není to tak jednoduché tady ty lidi najít. Uh, Mario, mám na teba posledné tři otázky, volám to, že horuce kreslo, a jsou to tři rychlé otázky a vždy ty poprosím krátkou odpověď jednou dvomi větami. Vidíme uh -huh. na to? Pojď. Jedna věc, kterou o tebe takmer nikdo neví. Já jsem zrovna taky strašně okecaný, že všechno pustím na blogu a na, na, tom jako na webu na sociálních sítích. Jo, vím, že jsem si dal za cíl na na příští rok na polovičního Ironmana. Wow, tak to good luck. Jo, bude ho hodně potřeba. Zatím mě to přijde absolutně unreal. <laughs> mě taky <jisto. laughs> v čom nie si dobrý? Je nejsem dobrý? Hmm takových těch věcech okolo účetnictví, práva, smluv a tady těch věcí na pozadí, které jsou nezbytně nutné v tom podnikání, bez toho to nejde. Takže jako řekněme z za ty roky, prošly rukama stavky smluv všech možných jako kategorií a typů, jsem se to musel naučit, musel jsem se naučit rozumět rozvaze, výsledovce, účetnictví, přestože mám jako super účetní firmu a všechno je jako v pohodě, ale já jsem takový, že tady ty věci chci vědět a chci je mít pod kontrolou, ale jsem v tom tragický. Mm -hmm. Poslední otázka. Máš nějaké životné moto, kterým se riadiš? Být každý den o 1% lepší. Perfektně. Děkuji krásně za tento mega rozhovor. Díky. Ahoj. Ahoj.